Takže ahoj lidi, vítejte u dalšího Let's Play z Technic Packu. A začínáme od znova. Absolutně nevím proč, ale... What the fuck. Kongu, ahoj! Čau. Takže jo, je to tak, jak můžete vidět, asi se, nebo spíš to bude na vás. Pište to určitě do komentů, řeknu to takhle hnedka ze začátku, protože bych chtěl vědět, jestli mám hrát s Kongem, Tekkit. A nebo radši Technic Pack sám, ale já bych teda radši byl pro volbu Tekkit s Kongem, protože by to byla určitě větší sranda. Přesně tak. A mám kuře! Tak jo, takže pustíme se do toho a vy první díl doufám, že ohodnotíte nějak hezky. Nebo chtěl bys si k tomu něco říct? Až na to, že mi krali stromy? Ani ne. Jsi pro svůj? No! Jak fucking yes, no, zabijete ty krávy. Krávy? Aha, dobře. Tady to nuke, to je nic, to jste neměli vidět. Proč to mám stanu cheat mode? Recip mode, ne tohle. Ty tam máš cheat mode nastavený? No, už ne. Čekaj, jaký mám já, aha. Dělám si crafting table. Nepště utility. Já nepoužívám utility. No, ani nevím, čemu je. No. Já se chávám vždycky utility. Aha, a jak můžete vidět, máme tady krásnou sopku hnedka, takže budou krásné briky, že jo? A tamhle je ropa. Tak jo, takže já si vylezu někam sem a ne, to je něco úplně jiného. A dám si checkpoint, myslím, že C-čkem, ano. Sopka. Wow, ty vole. Co pak, Artíku, co pak? Já jsem Artík. Ultra Kongísku. Je tady železo, kopr, uhlí nebo tam ten retardovaný druhý, ten or černý a nějaký safir asi, nebo co to je. Jo, super. Tak já už tady mám označenou sopku. A čekaj, já jsem takhle placenu ten crafting table. Já nevím, jak dlouho budem natáčet. Jak dlouho bys chtěl natáčet? 10 až 15 minut asi. Tak dáme asi těch 15. Tak jo. Já už si udělám krumpáč a sekerku. A pustil by to chtělo. To taky, já chci vidět, jestli funguje ten decapitator. Jak můžete vidět, hraju s texture packem, jak se to mu říkal nějak, Faithful, myslím, že se to tak vyslovuje. Faithful. Jo, a je to vlastně vylepšený Minecraft o 16 pixelů. Wow, to on taky, wow. A není tady decapitator, no to je jedno, jak se to pokácíme sami. Ale prsatka, hele, tam je epická hora, mohlo být pěkný. Chtěl jsem tam vlastně dát save z mýho starého světa z Technic Packu, akorát to není úplně kompatibilní. To je jedno, no. Kompatibilní, já nevím. No já taky ne, teďkom se mi to pletou ty slova, když natáčím. Nikdy se mi to neplete. A prostě to tam nejde, bylo to pokažený, svět se tam načetl, ale nebyly tam například čestky. Jako čestky tam byly, ale nebyly tam věci z toho. Z Tekkitu nebyly tam žádný techniku. Stroje. To je jedno, to je vlastně to samý. A nebylo tam prostě nic, jenom můj domek holej, ani elektrika, ani solární panely. Ten safe mám uložený, takže klidně to můžu začít znova, ale tady bych radši hrál s Kongem a už se stmívá jakože, takže... Počkat, tamhle jsme začali, tak já bych šel asi do té jeskyně, ne? Aby jsme tam chvilku mohli kopat. Tak jo. Já vezmu sebou crafting table, dolů. Tak. Wow! Let's fucking inclusion. No nápad, ale je to z části sebevražda. No já nejdu skákat. Tam jsou dole pavučiny, že jo? Aha. Jak znám Konga, jak se netrefí. Jo, jsem tam. Ty jsi... Sakra, jsou to opuštěný doly, sakra, už jsem v pavučinách. A mám uranium. Tak tam budou pavouci, to docela na nic. No to je jedno, asi tady skočím takhle do dírky a nakupu si tam uhlí, protože tam je. O, dobré. Nespadnu cobblestone. You don't say. Tam je hezky safír. Sakra, pitují paučiny. Počkat, já nemám nastavený, mám brightness, tak se teda makle na 52, aby bylo něco ve videu aspoň vidět. No, to mi přijde zase moc, já nemám moc rád to hodně brightness, protože ono je to potom takový hezčí ten Minecraft. Počkat, já jsem si chtěl vyrobit torčí a už bylo. Tak zatím, když to nepotřebujeme, tak já si to budu vypínat. Jen tak pro upozornění, too many items, nebo je to takový vylepšený too many items. Co si děláš, Kongu? Dostávám se z pavučin. Aha. Jsem venku. Já se ještě nakoupu trošku toho uhlí. A vlastně ještě poslední nastavení, já se nechám na tom 20... Na tom 25.
jsem na to zvyklý už tak hrát. A přijde mi to hezčí. Sakra se tady dostanu. Cože? Můžeme se tady dostanu. Nevíš? Já skočím dolů. Ne, tady dole může něco být. Jsou ty pavouci, jeřou, tady mají spawnery. Ale chápeš, že... Dobrou hlínu mám poza tebou. Ale já nechci nahoru. No ne, jako tam, kde se tíká. Než bude den, že jo. No ať to říkám, au. Umři. Jsem takhle v pavučině, ale na ně pavouci, úžasný. Dobré, a jsou řití. A nebo umřeš. To ne. Toho uhlí tady, krásně. No, bych chtěl co ty, hejzle. Taky tady slyším ty pavouky. Co kusy od tebe. Já si trošku slyším ty zvuky, aby to nebylo až tak hodně slyšet. Tě vidím. Hej, voda. Vypírat uranium, kotr. Tak, teď si to jako trošku osvítíme. Au. A tady asi zabedníme. Mhm. Ale tak kdybychom náhodou chtěli doli. Pavouk! Au, ne! Já jsem mrtvý. Nejsi! Dobrý. Určitě se mnou, fungu. Tak. Já si tady dám takhle C-čko a napíšu si tam doli. Abych rovnou viděl. Tady ještě můžu projít. Už nemůžu. A budu tady kopat kopr. Máš ty vůbec nějaký nástroje? Mm-mm. Tak počkej, vyrob. Tady. Tady máš nějaký dřevo. A kobel by byl? Jo, byl. A hodně nakopat, trošku. OK. Jo, jo, tyhle začátky jsou hod takový nudný, jak vy víte. Ale potom už to bude něco, protože plánujeme úplně něco úžasného postavit. A někdo mi psal v komentech další challenge. Děkuji ti moc, že jsi mi tento challenge napsal, strašně z toho vážím, že mi takhle píšeš ty challenge, baví mě to. A určitě ty něco takového postavím, že jo, Kongu? Kongu mm-hmm. Ví. Určitě něco spolu takového velkého postavíme, bude to obrovský barák a bude to někde u toho. Ale až později, doufám, že si moc nebudeš zlobit, ale tak chvilku vydržet. To snad dokážeš, možná to uděláme v takovém třetím díle. Asi jo. Nějak no, tak. By šlo. Tak jo, takže děkuji ti a určitě píš dál. Já ti ještě napíšu zprávu přes Studio Crazy, kdyby jsi náhodou nezapomněl kouknout na tohle video a prostě ti napíšu o tom, že až se na tohle koukneš, protože tam budu mluvit i o tobě. Nemáš 3 železa? 3 nemám. Teď kopu kopr právě, že? Tak a tam hodí během těch. Teďka, kámen si chtěl, ne? Kámen. Tady máš nějaký? No, hodí. Tak, jo, tady si to krásně vykopu, abych tady mohl rozsvítit. Au. No, tady máš meč. Čekaj, jo, díky. Mně se líbí ten Fateful víc. No, taky, je pěkný. Než normální Minecraft, to je prostě jako už něco jiného. Takový trošku oddych. A tady jsem našel nějaký, ty, taky pěkně. Že se tady jako rozsvítím, když si ještě udělám pár torček. A vykopu si tin, ten budeme hodně potřebovat. Teda, tak a už vykopat ten, ten modrý šutrák. OK, a tady pro Konga je lepší, že začínáme od začátku. Protože on ten technik pack dřív moc neuměl, že jo? Myslím aspoň. Mm-mm. Skoro vůbec. On ho neuměl moc nehrál. No, on ho neuměl skoro vůbec. My jsme ho totiž přijali, když jsme hráli, myslím, že s Artem a Bublifakem. Když jsme to měli strašně rozehraný, takže se to nějak nenaučil. Ale teďko má výhodu, protože hrajeme od začátku a hodně se toho naučí. No, nikdy nehrál od začátku. No, tak teď se toho hodně naučíš. Mám 3, ty modrý. Jo, já ti dám zpátky toto hnedka, jo. Ty železa jsem si potřeboval. No, to je jedno. Jo? Tak a mám safír. Tak já si taky udělám. Já si taky tady nakopu trošku toho železa. Ta blbá voda mě štve, já jdu zazdít. Nebo chceš to maso? Jo, docela by se šiklo. Díky. Díky. Je, ty už máš safírovej. No čo, tam byl safír na zdi. Tak dáš mi železný, abych ho zbytečně nemusel dělat. Díky. Jo. Super. Hele, uranium, super, sebe hodit. Mhm, já si tady nechám odtýct tu vodu a nakopit si tady uhlí. Je, pod tím, zrovna pod uhlím je to železo. Skrt je po co tak řevo. To je krásný, já nahrávám s Avermediou, s kartou, kdybyste někdo nevěděl, a mám 172 fps při natáčení, to je něco úplně úžasného. Přesně tak. To je prostě krása. Přesně tak. Avermedia forever. Přesně tak, mám ji taky. Mhm.
ale už je to pro ty, co vlastně nemají tak silný počítač, ale je to už trošku drahší záležitost, no. Ale je to dobrá záležitost. Ale tak stojí to za to. Určitě to stojí za to. Praps je vadnej proti tomu. Mhm. Já jsem například zkoušel točit Battlefield prapsem. Nějak 17 FPS. Točil jsem to s AVR Mediou přibližně 80 FPS, je to úplně něco jinýho. Holy shit, mám tady toho fakt hodně. Jo? Mhm. Super. Máš pavouky vodu. Tak tady zkoušeme, jak skáču jak blbej, kopr se dal vypalovat, tak já trošku přidám i uhlí. Nějaký si ale potřebuji vzít, jestli pořád pletu, tak. Tady máme ještě kopr, tak ten si trošku nakopu. A teďkom přemýšlím, jestli by, ne, to asi nebudeme dělat, ne, natáčet dopředu, protože... Jak chceš. To je možná i zbytečný. No tak na ty challenge to je ale zbytečný určitě. No, protože on nám dává ty challenge, ona je to potom sranda, když se třeba řídíme vlastně hráčema. Ona je to potom větší sranda. Mám další tu. Takže už si blížíme ke konci, už jenom nějak 4 minuty. Takže tohle byl takový dolovací díl. Já, mě to začalo bavit hrozně. Jo? Aha. Tak hold, budeš muset vydržet. A. Okej. Okay. Já se zalezu ještě sem. A nebo jestli chceš jeden díl, bychom teda dopředu mohli natočit, no. Okej. Okay. A jsem to jenom a. jeden. Tak. Další uranium. Nevíš, kolik je hodin? Já nemám u sebe mobil, mám jenom ten iPod, na kterém mám stop. 3/4. Na kolik? Na 8. To asi už nestíhám uploadovat. I když vlastně my bychom zítra... Aha, ty vlastně nejsi vlastně, jdeš do školy, co? Možná, moc mě bolí ale v krku. To bych chtěla, abys nešel. Určitě by to fanoušci chtěli taky, protože on by se ráno uploadnul další díl technik toho, rovnou taky tu a rovnou bychom šli točit další, to by bylo úplně něco. Další týden a mám marble. Já taky, já mám safír teďka, on jsem našel. Ráda. Tyjo, teď mě to začalo bavit, sakra. Tak asi druhý díl natočíme dneska, protože zítra budeme pravděpodobně doma. Protože komu možno. Použije moji taktičku. Jo? Ne. Ty jsi zlej. Já vím. Ale jo, použiješ. Já to vím. Jako, jaký ten marble? Jo, vlastně jsem tady vykopal další safír. Ten tady ještě vezmu. Jaj, ty vole, to je obrovský. Ty vole, oh shit. Co je? To je nějaký světlo. A já myslím, že bych do pozadí ani nemusel asi dávat hudbu, protože my tady mluvíme teďkom vlastně pořád. No jo, jak chceš. Nevím, myslíš, že se to vyplatí? Já nevím. Jak už mohlo by to být takový, potom... Ježíš pavouk, já se ho lekl! Fuj. Další. Tady vykopu uhlí. A už se vážně blížíme ke konci, už jenom 2 minutky. Takže... 15 nebo z kolika? Jo, tfuj, já si teďkom leklo, ono jak to bliká, to tlačítko, tak ono se před chvilkou asi nějak trošičku seklo, a ono nebliklo. A já jsem úplně lekl, že jsem celou dobu nenahrával. A přitom nahrávám. Jsem se nějak zpátky, ale vůbec nevím, na který jsem šel. Ten, jak se tomu říká, hele, silver jsem našel a ještě jeden, jak se tomu říká. Já jsem úplně zapomněl, já to vykopu a řeknu ti to. Ne, já jsem spadl do nějaký díry, panebože, dal jsem tam místo torčky železo. A teď jsem tu torčku zničil, já jsem... Ha, tě vidím. Jo? Tak já to tady vezmu znova. Ruby! Teď jsem to spavdru, asi se portni na mě. No já nevím, protože... Já jsem dokonal, já jsem odkopal takový ten spavner. Byl dokonal, měl jsem jedno HP a... To bylo. Super, takže fail, hnedka začátku výborně. To je jedno, tak se na mě portni tohleto. No já jsem pro ty své věci tam per... Dojedeš si pro ně? Ne, nedojdu, protože on to je obkopaný. Au. Čump. Oh, ale jo, protože jsem to dobrý. Super. A dojdeš si pro ty věci? Ty nemáš asi nastavený dead point, ne? Mm-mm. Aha, tak se ho zapni. To je strašně výhodný. No já vím, že jsem cípnul. A na blad. Mám to, jo. Já už mám za play a kdyby jsem náhodou umřel, tak je to v pohodě. A tady kopu asi... zatím ty... Dobre, mám to všechno. Máš už super. Tady kopu zatím ty důležité věci. A už jenom pár sekund, takže tímhle bychom se vlastně mohli s váma rozloučit, že jo? Mhm. Tak jestli chceš Kongu, jak bys mohli říct Čekaj. What?
Lívni to, Kongu. Ah, dobrý. Za mnou creepři. Kongu! Kongu! Dobrý, super. Tak jo, takže můžeme se asi s váma rozloučit. Ne? Wow, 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 wow. Aha. Aha! Pojď, Kongu, zajdeme si sem, pojď sem. Pojď, dělej, já to tady zazdím. Aby nás nějak neviděli. To je jedno. Dobrý, super. Takže my se s vámi asi rozloučíme. Určitě lajkujte, odebírejte. A zbytek můžeš dopovědět ty, Kongu. Já nevím, co mám říkat. Tak já to řeknu. Lajkujte, odebírejte, pište komentáře a určitě pište nějaký tech challenge a pište, co si vlastně máme vyrobit, protože tyhle díly by možná mohly být i podle vás, co nám tam budete psát a bude se nám to líbit, tak bychom to mohli udělat. Wow. Takže děkujeme vám za všechno, že jste dali like někteří sice i dislike, ale poprosil bych vás, ti, co dávají dislike, tak abyste tam napsali, co vlastně děláme blbě. A to je už asi tak všechno, takže já se s váma rozloučím, určitě ještě Kongu. Čau te. Takže ahoj.